všechny diváky skutečného života. Vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Jaroslav Juras alias Gopal. Já tě zdravím, Jardo, ahoj. Ahoj, zdravím taky všechny diváky, posluchače. Jak se to tak jsem zvědavý, jaké bude vysílání. My jsme měli trošku technické starosti. Tak doufám, že to bude všechno v pohodě. Uvidíme, když tak nás omluvte, kdyby náhodou. Já jsem pro dnešek vybral téma, jak být jednoduše šťastný, protože mě napadá, jestli ty by si sám dokázal, ať vím, že to je hrozná otázka, divákům přiblížit, co podle tebe by mohlo vést u každého člověka ke zkvalitnění života, ať už podle nějakých věd nebo podle nějakých tvých zkušeností, nějaký jednoduchý tipy a rady na to, aby člověk dokázal zlepšit svůj život a být šťastnější. Jasně. To je fakt jako dobrý téma, úžasná otázka, díky za ní, protože to je důležitý pro každého člověka. Myslím, že každý hledá to štěstí. Já už jako historicky všichni to potom štěstí se pídí. Takže když se podívám do historie, tak Sokrates samozřejmě z těch západních filozofů, tak podle mě to byl ten filozof, který měl nejblíž k té pravdě, která je ve vědách. Tak když se podíváme na něj, co on říkal, začneme třeba takto, aby jsme se trošku dostali do toho tématu. Tak pro něj to bylo vlastně úsilí o duchovní rozvoj, o povýšení, vědomí. Jo, to je jedna věc, která člověka udělá šťastnější. A další věc, která s tím souvisí, je mravní život. Život v mravnosti, což je ve skutečnosti život v souladu se svým svědomím. Jo, takže z té západní filozofie asi tolik, protože ta se nejvíc blíží tomu, co říkají vědy. Takže když se podíváme na tu védskou kulturu nebo na védskou filozofii, tak existují tři druhy hledačů štěstí v tomto světě. A jsou to prostě jedna první skupina je těch lidí, kteří chtějí dosahovat štěstí skrze to materiální. Jo, ať už se týká uspokojování smyslu nebo to jemnější uspokojování mysli, intelektu. Ta druhá skupina to jsou už duchovní lidé, kteří směřují mimo hranice tohoto matatelného vesmíru, tohoto matrixu. A ti dosahují štěstí na úrovni brahmanu, že se stotožňují s brahmanem. Aham brahmasmi, já jsem brahman. Jo? Neboli neosobní součástí záře nejvyššího pána. Takže to je další úroveň štěstí a potom jsou tady oddaní Boha, kteří vlastně hledají štěstí ve službě. No, takže to jsou takový tři hru nejzákladnější vrstvy těch hledačů štěstí. No, to je stará pravda. Lidstvo od nepaměti hledá a potřebuje. Takže když začneme tou nejnižší úrovní, je potřeba porozumět, že všechno, co vidíme, a i lidé, jejich stav vědomí se nachází podle toho, v jakým módu běží, nebo v jakým módu se zrodili, v jakým módu jsou z hlediska kvality přírody, kterou kvalitou jsou nejvíce ovlivněni. Jo? Protože v okamžiku zase musíme znát, jak funguje celé materiální stvoření. Že duše přichází z duchovního světa sem a její přirozenost a její právo je být šťastný přirozený. Já jako duše sama o sobě je plná štěstí. Sačit ananda. To ananda znamená blaženost. Je to s náma spojené, s naší duší, proto to hledáme. Ale pokud ta duše přijde do materiálního světa, neboli do světa matrixu, iluzí, a toho, co vypadá jako štěstí, tak do světa stínů a zrcadel, tak ona okamžitě je pokrytá na základě ega, která ji říká
nemáš s Bohem nic společného, ty jsi teď Bůh, ty jsi teď tady hraj, tak na základě toho ega je pokrytá ta duše už s různými vrstvami toho materiálního chtíče, takzvaně. Té touhy být na Bohu nezávislý a jednat sobeckým způsobem pro sebe. Takže do té míry, jak je vlastně ta duše sobecky nastavená, tak tím víc je pokrytá tou materiální kvalitou a bevedách jsou dany tři ty základní vrstvy, nebo tři, můžeme představit jako tři barvy, z kterých je složený celý spektrum všech barev. Jo, modrá, červená, žlutá, můžeme přirovnat tyhle tři kvality jako nevědomost, ja, vášeň a dobro. Sattva. Ja. Takže tamas, rajas, sattva. Možná si slyšel někdy, jo, že někdo je prostě situován, jeho vědomí, jeho život je více sattvický, jeho projevení, jeho zvyky, jeho jídlo, všechno, co dělá, jeho hudba, co tvoří, tak je víc sattva, někdo rajas, někdo tamas. Že to, ta kvalita nevědomosti, ta úplně ta nejhrubší, se projevuje tím, že člověk je apatický, líný, jo, je prostě v depresích, spí hodně, jo, sní, je pořád v nějakých iluzích. De facto je mimo realitu a souvisí to taky s tím, samozřejmě, co dělá, čím se zaobírá, jaký jsou jeho činnosti. Takže takový člověk se většinou hodně intoxikuje, protože alkohol, drogy, tyto omamné látky jsou v kvalitě tamas, nevědomost. Takže proto vlastně to ovlivňuje vědomí toho člověka a jeho touhy potom odpovídají tomuto vědomí. A on štěstí samozřejmě hledá někde jinde, než někdo, jehož vědomí je na vyšší úrovni. Takže z materiálního pohledu nejsme si rovní, je tady vlastně z pohledu duchovního ta duše čistá, tam jsme si rovní. Ale z pohledu materiálního tam rovnost neexistuje. Je tam potřeba rozlišovat a proto se i lidi přirozeně združují jakoby rovný s rovným. Jo? V ráně se dá rovný rovnýho si hledá a to je zákon vlastně magnetismu přitažlivosti. Že se přitahují jenom určité frekvence. Když člověk žije na úrovni rajas, to znamená, teď přecházíme to do té druhé úrovně, to znamená, že je velice aktivní, je v životě ambiciózní, chce to hodně dokázat, pořád musí pracovat a být aktivní, tak on teďka jsem... No bo jsem tu furt, jenom když máš monolog, tak netřeba koukat na moje přikyvování. Jo, rozumím. Takže takový člověk v té kvalitě vážně je úplně někde jinde zase, že to kvalita, z které se dá něco tvořit, něco budovat. No a člověk v kvalitě dobrá, ten de facto dělá věci, ale dělá je s rozvahou, ale nežene ho třeba taková chamtivost ani egoismus, ale rád má svůj klid, kulturuje poznání, dobrý vlastnosti, čistotu, pravdomluvnost. Jo, má prostě úplně jiný zásady, než člověk v kvalitě vášně, ten jede přes mrtvoli a hlavně, aby vydělal peníze. Takže to jsou takový hrubý třeba nástiny toho, jak je rozdělaná, jak jsou lidé rozděleni podle toho, jakou jsou tou kvalitou ovlivnění. A tu kvalitu samozřejmě oni si vybírají, nebo každý z nás si vybere podle právě těch činností, které potom nás ovlivní. Takže když my chceme udělat nějaký pokrok duchovní, jako duše směrem k tomu štěstí, tak samozřejmě to štěstí, to nejintenzivnější štěstí je v těch vyšších kvalitách, těch vyšších energiích. To znamená, že člověk v kvalitě dobré. Proto vlastně doporučí védy, aby lidé se situovali do té kvality dobrá, aby zanechali života v těch nižších kvalitách vášně a nevědomosti. Jo? A až tam teprve začíná lidský život.
jo, v kvalitě dobra, kdy my rozlišujeme, co je správné, co ne, nenecháme se unášet emocemi a děláme v životě prospěšné a správné věci. No, takže podíváme, když se podíváme kolem, tak to tak není, protože lidé nežijí v kvalitě dobra a ani je to vlastně nikdo neučí a nevede k tomu. No, proto je vlastně na světě chaos. Takže taková situace. Ale neznamená to, že by si člověk, který žije v kvalitě nevědomosti, nemyslel, že je šťastný. On si perfektně myslí, že je šťastný, když si dá ty drogy. Těžko přijímá, že trpí. Takže tam je potřeba určitá upřímnost, aby člověk vlastně se zastavil, zamyslel sám nad sebou a aby na sebe začal nějakým způsobem pracovat, dal pryč starý zvyky, dal tam nějaké dobrý zvyky, začít třeba stávat dřív, začít ten den meditací a ne třeba kafem, ale třeba teplou vodou s citronem. A to už je vlastně z kvality vášně do kvality dobrá činnost. A to pak ovlivňuje celý ten jeho den toho člověka. No a bez toho, aniž by to člověk jako zkusil, tak to vůbec neporozumí. Vůbec to vlastně neví, že to tak funguje a vyhovuje mu zatím stav zbudit se, hrknout do sebe kafe a běžet do práce a vydělávat peníze, aby zaplatil nájem a složenky, ale když se ho zeptáte, proč nežiješ duchovně, když trpíš, on řekne, ne, já jsem úplně spokojený a šťastný, takže co mi to tady povídá. Takže tam jde o tom taky přiznat si tu svoji situaci, což většina lidí nechce, nebo nedostává se na tu úroveň ještě takové upřímnosti. No. Takže mě tam zaujala, prosím tě, jedna část, kdy ty jsi zmiňoval a přirovnal si vlastně k duši nějakou určitou vlastnost, něco jako třeba sobeckost nebo něco podobného. Existují nějaké rozdělení duše? Protože jsi zmiňoval současně i v tom, že vlastně na úrovni duše jsme si rovni, ale tu vlastnost si vlastně jako by předtím přiřadil. Tak jestli se může narodit duše, která je, já nevím, vyvinutější nebo nezatíženější, nebo jestli se to dá i na té úrovni duší vlastně rozlišovat, nebo to tam neplatí, že tam platí jenom ta rovnost, jestli jsou nějaké výjimky třeba. Podstata duše jako taková, duše je čistá transcendentální bytost, to jsme my. Ale v okamžiku, kdy přichází do atmosféry materiálního světa, tak je kontaminovaná do určitý míry tím materiálním světem víc nebo míň. To znamená, víc nebo míň si je vědomá sebe a svého stavu k Bohu. Kdo je stvořitel, proč to tady existuje. A nebo vůbec ne. A nebo jenom trošku. Takže podle toho se dá rozlišovat, kdo je na jakou úrovni. A čím je tady to podmíněno vlastně, jakoby ten člověk, jak se moc zanese při tom sestupování do té hmoty, jestli by to tak nazvat. On se zanese díky svý touze být kontrolor, být Bůh. Jo. Takže toho vlastně pokryje tou kvalitou té materiální přírody. Protože nemůžeš si hrát na Boha, když ho vidíš vedle sebe. Jo? Že lidé, kteří žijí v kvalitě dobra, což se doporučuje ve vedách, žít v kvalitě dobra, tak oni velice dobře vědí, kdo jsou, proč se tady narodili, k čemu slouží tady ten materiální svět. A kdo je Bůh, oni to vědí. A z této úrovně už existuje ještě čtvrtá skupina lidí, kteří jsou hledači štěstí. A to jsou transcendentalisté. A ti vlastně už jsou nad kvalitami této přírody a nejsou ovlivněni ani jednou z těch kvalit, protože jejich vědomí už není v tomto světě, ale už je v duchovním světě díky činnostem čistě duchovní povahy. No. Jak se dá přecházet mezi těma jednotlivými vrstvama, co jsi vlastně jako zmiňoval? Jestli to vůbec je možný a zajímalo by mě, do jaký míry je tam vnímaný vlastně jakoby čas, protože jsem slyšel, že třeba podle nějaký stupnice od toho Hawkinga, že pokud člověk se přesune o, já nevím, byť jako ždibíček, tak je to celkem velký zázrak. Dají se dělat nějaký jako velký skoky? Je možný, že by člověk se třeba narodil jako hodně, dejme tomu zanešený, začínal v té první úrovni, já se omlouvám, nepamatuju si ty názvy, a přešel vlastně až do té poslední a případně jestli je něco ještě za ní třeba? Ano, je to milostí duchovního mistra, už z velice podměrného stavu
třeba je ten člověk skutečně narkoman, tak se může stát světcem. To je můj příklad. To je v pohodě. Je to. Takže to je příklad mnoha lidí v Kaliuze, kteří vlastně byli velice takzvaně poklesli duše. Byli vlastně, ta duše spadla. Byla jakoby dole. Aby prožila peklo, co to znamená to utrpení. Jo. A potom vlastně z těch realizací, protože to jsou různý úrovně realizací, zkušeností té duše, to není nic špatného, peklo jenom část realizace toho tripu té duše v materiálním světě. Jo, nebe, peklo, ráj. Jo, že to jsou různé úrovně, kdy ta duše neustále prochází život za životem různými druhy. A některé druhy jsou určeny víc pro utrpení, některé pro požitek a některé pro osvobození se z materiálního světa, což je lidská podoba. Super. Já bych byl moc rád, protože pravděpodobně je tohle jedno z posledních, ne-li možná poslední na delší dobu živých vysílání. Já potom plánuju nevysílat živě. Tak buďte tak hodní a využijte toho, že máte možnost se takhle živě zeptat na nějakou otázku, která třeba souvisí s dnešním tématem. Jestli to máte třeba nějak konkrétně, co třeba, v čem jste nešťastný, nebo v čem vidíte, co vám takzvaně jako uniká mezi prsty, nebo co si myslíte, nebo čím byste vůbec všeobecně chtěli třeba poradit, jakoby, co se týká štěstí jako takového. Ještě mě tam napadlo, čím si vlastně člověk jako zaslouží ten pád tý duše, jakoby třeba, jo, do toho utrpení. Je to tou nevědomostí vlastně, kdy pořád je to hůř a hůř a až jde úplně na to dno? Je to způsobeno avidiou, což je nemoc duše, což je nevědomost. Vida poznání. A když to poznání o tom, kdo jsem já, ve vztahu k Bohu ztratíme, to je to skutečné poznání. Že není to poznání o tom, jak třeba vypadá tento svět, ale je to poznání o tom, kdo jsem já ve skutečnosti ve vztahu s Bohem. Pokud to poznání ztrácíme, okamžitě přichází avidia, nevědomost. A ta duše padá potom do té tůně materiálních druhů, různých podob, nejrozmanitějších. 8 milionů 400 tisíc druhů existuje. Plázy, ptáci, savci, jo, ještě ti nižší bytosti, rostliny, bakterie a tak dále. Takže to jsou všechno živé bytosti a tím si ta duše musí projít. Pokud je pokryta tou avidiou, z níž vlastně ta kvalita té nevědomosti, ten tamas, je ten symptom. Jak ty se koukáš třeba na takové ty věci, že člověk si vlastně předem vybírá, když se sem rodí, vlastně kam jako půjde a nějaké okolnosti a tyhle věci v rámci možná toho kontra třeba nějaký osud nebo nějaká jako danost? Tak ono je to dané tím, že co jsme byli v minulém životě. Když jsme byli v minulém životě na planetách polobohů nebo předků, což je vlastně de facto slovanství v kostce, že slovanství je taky proces, který je ve Vedách popsaný. A to je proces takzvaného postupního poznesení, že neodchází duše z materiálního světa, z toho vězení, ale jde na vyšší planetární systém, na vyšší světy. Znovu se tady pak narodí a pak znovu ze sebe nahoru. Takže pokud jde z tohohle systému, tak si vybírá ty rodiče. Jo, má tu možnost. Jo, ale pokud se duše rodí z těch nižších systémů, Vitala, Atala, Sutala, které jsou de facto démonický, není tam slunce a měsíc, hvězdy, jak vidíme my, ale je to podzemí a je tam všechno umělé. Je tam velmi pokročilá technologie, ale je to svět démonický, to znamená velmi sobeckých bytostí, který navzájem tam se snaží zneužívat a podvádět jedna druhou. Takže zároveň na Zem, což je vlastně ten střed toho vesmíru, přichází bytosti z vrchu a zároveň i ze spodu se sem prosakují jakoby, na ten povrch. A teď se to tady samozřejmě potkává, míchá, tluče, čistí a tak dále. Takže ale tohle bude, si myslím, taková potom ho přitahuje každýho
to, co ho má přitáhnout. Tohle vím, že bude taková možná hloupá otázka, protože vyžaduje nějakou rovinu vlastně jako rozdělování a to ve většině případů není asi dobře. Ale já bych se na to rád zeptal, protože mám takový pocit, že si vlastně na něco podobného trošku jako narazil, nebo ve mně to vyvolalo takový ten pocit, že jsou tady nějaký určitý jakoby skupiny třeba obyvatel. Nechme to třeba na té rovině náboženský nebo takhle. Dá se rozlišit, nebo je tam skutečně nějaký třeba odstupňování toho, kdo je jakoby duchovně dál? Jestli já nevím, třeba ty hinduisky jsou nějaký moc zatížený a Slovani, že jsou v pohodě a naopak, nebo křesťaní, že to má jako hodně špatný. Já vím, že to je blbá otázka, ale napadlo mě to, že jsi zmínil právě jakoby konkrétně ty Slovany. Jestli třeba z tvýho úhlu pohledu, jenom jak ty to vnímáš, jsou někde třeba dál než nějaký ostatní třeba kultury nebo obráceně, jako zaostáváme hodně, nebo jak to vnímáš? Jako vůbec nevím, kde bereš to, že se ptáš třeba blbě, jo? To je perfektní otázka. A tak jo. Znáš, že některý na to jsou hákliví, na to rozdělování, anebo naopak někdo řekne, jako, že se tady teď budeme klouct do prsou, že jsme lepší než někdo druhý a podobně třeba. To tloučení do prsou, jestli někdo lepší než druhý, vychází taky z nevědomosti. Takže když se někdo chce tloust do prsou, tak se tluče. To je jedna věc. Druhá věc je, že my máme inteligenci od Boha, což znamená schopnost rozlišovat, co je co. Jo, to je součástí lidského života. A není urážka, nebo neměl by to člověk tak brát, když někomu řeknu, že prostě ty nemáš takový intelekt, abys mohl dělat tuto práci. Tvůj intelekt není na té úrovni. Přiznáš si to nebo ne? Ano, chápu, mě víc baví třeba vyřezávat. Ano, to je tvoje práce, to je tvoje příroda, já to zase neumím. Jo, a člověk by se neměl cítit nějak hůř, když někdo začne rozlišovat a de facto diagnostikovat nebo definovat vlastnosti člověka druhého, protože neexistuje horší nebo lepší z tohoto pohledu rozdělený té práce, protože někdo je prostě intelektuál, ale neznamená, že lepší. A z tohoto pohledu jsme si, jsou tam rozdíly, které musíme uznávat. No a ty se ptal na ty náboženství. No tak ty náboženství jsou samozřejmě rozdělený na světě, nebo náboženství je ve skutečnosti jenom jedno. No a to je cesta vlastně k Bohu. Jo, láska k Bohu. To je jedno náboženství. Ale jelikož je Kali Yuga, což je věk zapomnění na toho jednoho Boha, kterýho jsme všichni součástí a my jsme bratři a sestry, to je celý náboženství, který jako existuje. Jo, říká se tomu Sanatana Dharma. Nemá to nic společného z nynějších náboženství, které jsou v současnosti dané. Ty už jsou všechny odchylené od tady té původní myšlenky. Do více či méně. Samozřejmě, že vidíme, že třeba Kristus tohle učil, že? Nebo Krišna říká v Bhagavad Gita tuto věc. Takže ty náboženství zase jsou podle toho, v jaké člověk žije té kvalitě. Jak jsme říkali na začátku. Když je člověk v kvalitě nevědomosti, tak on má taky svoje rituály a svoje náboženství. On má prostě tady vytatovanýho prostě pentagram a tady má obrácený kříž a prostě pije krev a no, to je jeho náboženství, že? A to náboženství je, jelikož jeho vědomí je v kvalitě tamas, nevědomosti, nemůžeš říct, že neexistují takové lidé, existují. Takže jejich náboženství je v kvalitě nevědomosti. Jo, takže podle tohohle zase metru je potřeba se nahlížet na všechny tyhle systémy na světě. Když někdo chce se narodit na planetách polobohů v nebi, kde všechno je velký požit, užívat si tam, mít tam kterou ženu chceš a mít tam nekonečné množství jídla a dobrý prostě
máš tam sílu obrovskou, má mystický síly. Tak když to chceš, tak následuj zase tady ty cesty, které jsou v kvalitě vášně. Jo. A narodíš se tam. A de facto slovanství, jako takový, zmiňoval ho, tak to je cesta na tady, na tady ty vyšší planetární systémy, kde prostě Odin, kdo to je, já, Svarok a tyhle, to jsou polobozy. To nejsou jako obyvatele duchovního světa. To bychom si neměli plést a to bychom měli rozlišovat. Takže samozřejmě někdo si může myslet, a ty si teď myslíš, že prostě slovanství je špatný nebo tak dále. O tom to není. To je o tom znát pravdu, jaká je. A kdo chce znát pravdu, jaká je, tak to přijme a kdo ne, tak bude se hádat a bude poukazovat na nějaký ego úplně nesmyslně. A samozřejmě, když někdo je v kvalitě dobrá, tak ví, že existuje jeden Bůh. Jo? Což byl třeba Kristus, byl v kvalitě dobrá. Takže z toho pohledu on říkal, neuctívejte ty ostatní bohy, uctívejte našeho Otce, Stvořitele. Protože on je jejich zdroj. Takže samozřejmě Slované se můžou zlobit, ale ve skutečnosti by neměli se zlobit na nikoho jiného než sami na sobě. Že jsou tak hloupí a chtějí se znovu a znovu rodit v materiálním světě a znovu zažívat nemoci, stáří a smrt. Ale je to jejich volba. Že? Nikdo je za to nekritizuje, ale to ani nejde. Je to, patří to k té duši, k té volbě té duše. A nikdo nemá právo do té volby vstupovat. Ale zase by neměli říkat, že to je jediný a nejvyšší a nejlepší, když to tak není. Jo. No, já tomu rozumím třeba v té materiální rovině, takový to, že ne každý se narodí umělec, ne každý se narodí prostě kutil, ne každý se narodí nějaký jako vědec, že každý má vlastně jako nějakou svoji kvalitu. Jenže jakmile do toho rozlišování, který mě tady připadá zcela logický a v pořádku vlastně, zahrneme do toho tu rovinu duchovní, tak najednou to je vlastně jako... Když jsem dál duchovně, znamená to, že jsem vlastně spříznější s tím božstvím, jako by mě ten Bůh měl vlastně radši. A to si myslím, že už je jakoby problém, který tady na té planetě vyvolal takových konfliktů a dějou se tady do dnešního dne, že my věříme v toho správného. Ta naše cesta je jedině taková, jaká vlastně jakoby je. Jo? Že do té doby, dokud to je na té jako týhle rovině, tak je to plus minus, kým moc lidí takový problémy nemají, protože na to prostě narážej. Jo, protože zjistíš, hele, tak běž a udělej sochu, jo, a zjistíš, hele, nějak úplně mi to jako nejde, jo. Nebo tady běž a vypočítej, já nevím, nějaký příklad z kvantové fyziky, nebo zkus něco takového. To člověk může vyzkoušet a zjistit. Zatímco u té víry vlastně, jo, nebo u toho vědomí, jak to chceš změřit vlastně, jo, kde je to měřítko, kde jako řekneš, tak ukaž, jak seš osvícenej, úplně to ono není, anebo ty brďo, jo, jsem, kde máš tady to vlastně? Rozlišení. Rozumíš mi, jo, že tam v tom duchovním mi to připadá trošku komplikovanější. Jo, je to tak. Já jsem ve svém životě potkal mnoho lidí z různých tady těch náboženských systémů a s většinou z nich jsem si neměl co říct, protože trvali na svých doktrínách. Ale byli tam lidé, ať už jsou to křesťané nebo muslimové, tak s kterýma jsem si rozuměl, protože jsme se vzájemně vnímali jako bratry, jako bratři, že jsme byli k sobě a že víme, že existuje jeden Bůh. Tečka. Takže ten konflikt vzniká jenom nezralostí. Nejde o tu cestu, a nebo v jaký ty seš v náboženské skupině. Jde o to, jak seš vyzrálej, jak seš zralej. Protože každý to náboženství víceméně říkám, protože to tak je, že Kaliuga a ty systémy jsou skutečně ať už vědomě nebo nevědomě cinknutý. Ale když je člověk upřímný, tak stejně, jelikož Bůh je v srdci každého, tak ho vede správně ze srdce. I když je člověk křesťan, nebo když je hinduista, nebo Slován, tak dojde k tomu, že je tady nějaká vyšší energie, nějaký stvořitel a že my jsme všichni jeho děti. Že není, že to všechno ostatní si vymysleli lidé. A nebo pokřivili.
Takže není potřeba žít v těch doktrínách, ale znát ten cíl. Když ten cíl člověk žije, tak je samozřejmě přirozeně pokorný a velice úctivý k ostatním lidem. A to je vlastně známka toho duchovního pokroku a té zralosti. Takže o tu cestu ani tak nejde, to člověk si vybírá. Už je to dáno zrozením z dalších životů. Ale ty kroky řídí nejvyšší, takže každýho člověka. A aranžuje ty setkání. Takže když už je duše připravená třeba posunout se na vyšší level k Bohu, no tak přijde někdo a jeho slova ho tak zasáhnou, že ten pokrok přirozeně bude chtít udělat, ten posun. Jo, zbaví se těch struktur starých, který už de facto neslouží, necítí tam naplnění a přirozeně se posouvá dál. Tak jo, diváci toho využili a začali psát dotazy, za co moc děkuju a je fajn se takhle v úvozovkách jakoby pomyslně i rozloučit s tou výhodou nejhlavnější toho živého přenosu, a to je ta přímá interakce. Jak vysvětluje východní učení nemoci z rodového zatížení? Jak si vysvětluješ, nebo jak bys nám vysvětlil, prosím tě, východní učení nemoci z rodového zatížení? No, co se týká rodu, tak rod je velice důležitá věc, protože to je od slova rodina, že? A rodina je základ společnosti. Krišna to, Arjuna to zmiňuje v první kapitole, kdy naříká, že nechce bojovat, protože na druhé straně toho válečného pole byli jeho rodinní příslušníci a nechtěl zničit tu rodinu, protože ta rodina je základ, z který vzniká, na níž můžeš stavět veškerý dobrý věci, jo, ty dobrý tradice. Když rozbiješ rodinu, tak de facto rozbiješ lidskou rasu. Jo, takže všechny rodový, protože je teď momentálně taky útok na rodinu, jo, mezinárodní. Je mezinárodní útok na rodinu. Jo, implementují se různé filozofie, ideologie, které ti říkají, že je víc pohlaví a tak dále. To je vyloženě útok na rodinu a jinými slovy útok na lidskou rasu, jo, na její zotročení. A ta rodina je prostě základ, na nímž člověk jako staví. No, takže ta otázka byla, prosím tě, jak vysvětluješ východní učení nemocí z rodového zatížení? Ano, a ta nemoc je způsobená tím, že lidé v tom rodu už nenásledují ty tradice svých předků. Co když to je třeba v obráceně, protože já jsem si všiml z praxe, že spousta věcí člověk vyřeší právě tím, že přestane dělat věci podle některých struktur, vlastně, kde to dělali jeho předkové. Vlastně jako se vymaní z nějakého určitého jako programu, který přebíral v té rodové linii, a to samo se tam jeví ne něco konstruktivního, na čem je potřeba stavět, ale buď něco destruktivního, co je potřeba opustit, anebo to proměnit vlastně. Jo? Že už je to nějaké zatížení. To si myslím, že by mohlo být podobné spíš k té otázce takhle. Ano, to je taky pravda, protože tohle, to, o čem mluví, že je renesance toho rodu. Že ten rod už vlastně tak zdegradoval za tu dobu, protože nenásledovali už jeho předci, už nenásledovali svoje předci, kteří už nenásledovali ty duchovní tradice těch předků. A už ten rod zdegradoval. Takže když to člověk rozklíčuje a sám je na nějaké duchovní úrovni, tak dokáže samozřejmě ten rod poznést, tu rodinu. A to je žádoucí. To je žádoucí. Dobrá, to by měl každý udělat v této inkarnaci, aby zachránil vlastně svoji rodinu tím, že se stane velice introspektivním mudrcem, hledajícím pravdu a praktikujícím duchovní život. To dokáže celé zachránit i zpětně mnoho generací pokolení zpět,
z těch nižších druhů, do kterých se ty předci inkarnovali díky tomu zapomnění, díky tomu životu v té nevědomosti. Tohle je věc, která mi jako dělá radost, protože je pozorovatelná na člověku samotném vlastně. Jo. Když má třeba děti, tak velice dobře si vybavuju přesně jakoby ty momenty, kdy nějaký automatizovaný program uvnitř mě vlastně vel, že se mám zachovat vůči dceři nějakým konkrétním způsobem, který mi na tu chvíli připadal jako adekvátní reakce. Ale když jsem se trošku odstup, tak jsem si úplně uvědomil, že bych takhle reagoval jenom proto, že všichni takhle kolem mě, když jsem byl dítě, reagovali na mě tímto způsobem. Ale že ve skutečnosti si nemyslím, že to pro mě bylo to nejlepší, jakou reakci jsem v ten daný moment mohl vlastně jakoby potkat. Když mi nechám samozřejmě, že všechno je z nějakého důvodu a na tom staví člověk jakoby zkušenosti a takhle a říkám, co třeba jako zareagovat takhle. A vlastně tam byla najednou nějaký typ jako svobody, jo? Že já jsem si mohl vybrat tak, jak jsem já sám někde uvnitř sebe cítil a ne něco, co mi tam naskakuje automaticky, že by bylo adekvátní. Jakou třeba reakci bych já sám uvítal vlastně jakoby v této situaci a mohl jsem takhle svobodně zareagovat. Neříkám, že to byl přesun hned, jakože hop a bylo, ale takový pozvolný proces, který člověk mohl vlastně pozorovat, jak opouští jakoby ty automatizované programy a úplně jsem fakt jako cítil, jako úlevu, že vlastně jim pomáhám i sám sobě, jo? Že osvobozuju, dejme tomu nějakým způsobem pomyslně nějaký rodový zátěži, který tam prostě byly a neumožňuji jim vlastně jakoby dále existovat. Protože nejhorší je, že když ty rodové mechanismy přejdou z toho původně láskyplného rituálu k tomu jenom strojovému bez té lásky. My potom vlastně se odpojujeme od členů té rodiny. Dobrá, pojďme na další dotaz. Barča tady píše. Mě by zajímalo, jak navýšit svoji sebedůvěru, protože mám pocit, že bez ní to opravdu nejde nic tvořit. A když byla v dětství nulově podporována, lze to úplně změnit, proměnit tu svou osobnost? Už když se člověk takhle zeptá, tak už je na té cestě, že se to brzo stane. Takže jenom přeju hodně štěstí, Báro, a ty jsi prostě úžasná bytost. To, že ti někdo říkal něco jiného, když byla malá, tak co? No, to je jeho problém, ne tvůj. A pomůže ti v tom samozřejmě studium duchovní literatury a taky duchovní praxe. Hrozně moc to pomůže člověku. Jo, život v kvalitě dobrá, jak jsem o tom mluvil. Je pravda, že mám pocit, že Bára má takový to nejtěžší za sebou a to je ta vlastně introspekt, jo. Takový to vlastně přesně, to uvědomění si toho, jak to zjistím. Většina lidí to nenapíše, to je problém. Ale když to někdo píše a zajímá se a ptá se. Většina lidí si nepřipustí, že by něco takového jako tam mohlo vůbec být, všichni jsou v pohodě a šťastní, že jo. No. To je ty nejnešťastnější lidi. Člověk, který už ví, mám problém, potřebuji duchovního mistra, tak ti už jsou na cestě. Kdo si myslí, že jako pořád všechno v pohodě, tak ještě vůbec nezačal. Je tam i dobrý to přirovnání, že jsi to použil. Já si nemyslím, že každý by potřeboval svého duchovního mistra, ale myslím, že to je vlastně dobře, že jsi to takhle pojmenoval, protože už tam člověk hledá vlastně v uvozovkách to řešení v tom duchu. Jo? Že to není jenom v té materii, jakože už je tam i ten přesah. Jo? Nepotřebuju, jako já nevím, víc peněz, ale potřebuju asi nějakou jako spruhu duše nebo ducha uvnitř sebe. Jo? To by mohlo být pravděpodobně to, co bych mohl mít s kým třeba jako problém. To je i ten stupeň, kde už to člověk vlastně jako hledá dost pravděpodobně, pokud má jenom to přání nebo jenom tu touhu vlastně, tak to samo o sobě si myslím, že jako předem uděláno, akorát je otázka času, kdy se to třeba projeví. Jo? Protože to je touha, kterou neuhasíš, bych řekl. Jakmile někdo v sobě objeví takovou tu prázdnotu právě, že najednou vlastně zjistí, že žije bezduchý život a ono to jako úplně nějak jako nejde. A možná proto tady člověk prožívá tu hromadu problémů, kterou tady prožívá. Tak už automaticky to je najednou takový, jako si uvědomí tu prázdnotu a pak jako svévolně už má podle mě jako nějaký směřování to něčím v lepším případě samozřejmě smyslu po něm nějak vyplňovat. Samozřejmě bacha na to, je tady spousta nějakých v úvozovkách bytosti nebo pseudoosobností nebo někoho takového, kdo přesně na tohle čeká a jenom vyhledává ty nejprázdnější nádoby, aby do nich nal ten svůj nejhnusnější obsah a možná se zbavil nějaké zátěže, které cítí uvnitř sebe a pak mu to jako dělá dobře a může to snadno zneužít pochopitelně, tak obezřetně buďme.
Jseš zajedno, souhlasíš s tím, že by člověk měl být na té duchovní cestě nějak tak trošku tak jako obezřetmej? Samozřejmě. Jo, nepřijímat každého, kdo hezky vypadá, nebo se na nás pořád jenom usmívá. My jsme měli rozumět, že duchovní mistr jako ne, pořád trvám na tom, že každý člověk, pokud chce dosáhnout v životě nějakého skutečného štěstí, potřebuje duchovního učitele. To znamená, ten, kdo už to štěstí realizoval, jinak ho sám nedostane. To není možné. Protože to je duchovní mistr, že díky jeho duchovního mistru už tam je. Že? Takže to je ta posloupnost, když se podíváš na film Matrix, tak Neo sám o sobě byl úplně v prdeli, bez duchovního mistra, bez Morfea, aby vůbec nedokázal Matrix porazit. Je to tak? Takže my potřebujeme někoho, kdo má vyšší realizace vždycky než my. No, takže v tomhle slova smyslu je to nutná věc. Když si vezmu ten příklad, který si vlastně řekl, jak mi naskočila ta scéna, kdy on se vlastně jakoby probudí a první věc, která je, že pravděpodobně ztrácí rozum. Že člověk, který by neměl nějaký smysluplný vedení, minimálně zpočátku asi pravděpodobně, tak by o ten rozum nebo o ten smysl opravdu mohl přijít, protože on taky šílí, že jo? Oni tam jsou kolem. A dokonce tam zmiňují i tu rovinu, že ten věk si myslím, že tam není, tam je spíš ta rovina vědomí, že jo? Že možná to bylo třeba i blbě přeloženo, že vlastně člověk, který je už v tom systému a v nějakém tom Matrixu jako natolik dlouho, tak už potom není schopen v podstatě se jako odpojit. A nebo ten proces je daleko složitější, pochopitelně, než když tam je někdo, který se probudí poměrně jako čerstvě, dejme tomu, nebo těch zátěží není tolik. Já jsem se s tím setkal mnohokrát, že opravdu ne čím starší člověk, jo, ale často to je spojeno i s tím věkem. Tím takový jako zabedněnější by se dalo říct v rámci jako chtění nějakých změn nebo prosazení. A i mi to přijde, že u toho člověka to je těžký, nebo těžší proto, že on si říká, daleko víc věcí ve svém životě bych měl zpochybnit. Jo, tak víc zpochybni to, že si žil rok nějak úplně nesmyslně. To není zase takový problém. A řekni si, tyjo, takže posledních 25, 30, 40 let můj život vlastně byl úplně mimo. Jako. To je jako velice těžký břímě, který je potřeba si uvědomit, že vlastně žil v úvozovkách člověk skoro zbytečně. Jo, nebo aspoň tenhle pocit má přitom, samozřejmě ta zbytečnost tam není na místě, hlavně, že se probudil, že? Tak každý má jiný tempo, ale takový to připuštění najednou je daleko těžší prostě. Jo? Takový to, někdo mi lhal týden, s kým se jako nějak jako slovo se oklepu, ale někdo mi lhal celý život. A jo, to přece jenom má jinou váhu trošku. Ano, tak proto jo. U starších, čím člověk je starší, tak je procentuálně menší pravděpodobnost, že začne duchovně žít, protože duchovní život znamená, že co jsem doposavat znal a věděl, tak ve velký míře musím zapomenout, že to je iluze. Na druhou stranu je ale pravda, že nás sledují většinou potom starší jakoby diváci třeba, jo, než mladší. Kdyby se to takhle nějak dalo jako rozdělovat. No. Ano. To nevím, jak to máš tu pravděpodobnost. Jako je to, jsou samozřejmě výjimky, jo. Máš hodně mladých, kde fakt jako i koukám, jo. Když si řeknu, tyjo, co já jsem dělal v tomhle věku a najde se člověk, který poslouchá v podobném věku, já jsem vůbec neměl tušení vůbec o ničem, tak prostě poslouchá nějaký jakovýhle pořady podobný. Říkám teda to jako. Na druhou stranu si i říkám, jako, jestli to není moc brzo, víš, třeba jako pro někoho. Jestli by neměl zatím prožívat právě to dětství a ty nějaký, ty flákance od toho života, nasykat nějaký bejkárny, aby si pak měl z čeho vyhrbávat, aby ten job byl jako zajímavý třeba. Těžko říct, no, samozřejmě, každý to má. To je individuální. Někdo, kdo ještě nemá ty realizace, tak je musí prožít takhle a je to jeho cesta, je to správně, tak si to vybral. A někdo, kdo je třeba starší, potom už to všechno zná, tak samozřejmě už potom směřuje k tomu duchovnímu životu. Takhle je to správně nastaveno v lidském životě, že za začátku má být rodinu, děti a pak má odejít vlastně do ústraní a zřeknout se veškerých sociálních a rodinných pout a jenom se už upřít na ty čistě duchovní věci. Je to zvláštní, ale je to zvláštní, ale skutečně po celý život prozatím mám pocit, že jsem v nějakým způsobu vlastně tak jako trochu předběh jako vůbec tu dobu, v který vlastně jako žiju. Jo, jako bych žil trošku víc jako vepředu, jako v budoucnu, jako až už, že jsem ze spoustu věcí jsem začal extrémně brzy vlastně.
jo, oproti nějaký populaci třeba, v který jsem jako, nebo vrstevníci, co začínali jakoby dělat. Já třeba pozoruju, jestli třeba rozumím, já se rozumím i s mladýma, ale stejně tak se rozumím s těma staršíma lidma a rozuměl jsem si s nima vždycky jako dřív. Jo, jako bych začal třeba dělat něco, kde i ta společnost na tu dobu, já vím, že to bude zní blbě, ale řeknu konkrétní příklad, jo. Tak já si pamatuju, když jsem se začal třeba holit, jo, jako muž, nemyslím tvář, ale jako všude po těle. Jo, a v té době, jako, co děláš, jako, co jsi, jako, jo, to s tím začínaly ženy, dejme tomu, jako, jo, se nějak upravovat třeba. Jo, a mně to přišlo takový jako normální, tak jsem to začal dělat. A až po nějaký době, kdy všichni lidi říkali, jako, že jsem šmagor, nebo nevím, co se jako holíš jako dole, jsi chlap, nebo tohle, tak to najednou začalo být jako normální, jo, nějaká úprava třeba tohodle. A v té době, kdy jako už to začali dělat skoro všichni a skoro to je jakoby norma, tak už to třeba člověk zase nedělá. Jo, zase, rozumíš mi, jo? Tak a to je, já nevím, stovka případů, prostě, kdy jsem začal něco dělat, bych řekl možná až příliš třeba brzy a pak mám pocit, že mám jako, trošku jako náskok před někým, nevím, jak to jinak definovat. Jestli, věřím, že spousta diváků bude mít taky takovýhle jako pocit, jo? Že to tak trošku jako předběhla dobu, jestli to tak můžem říct. Neměl jsi něco takovýho, takový pocit? Celé život. Tak děkuju, jsi mě uklidnil. A já jsem tak. Se vždycky říkal, kde to jsem, proč jsem tady, proč jsem se tady narodil. Jako těm lidem vůbec nerozumím, proč oni to dělají na pár let a pak umřou, proč to dělají. A nebo to pozoruju dneska třeba... Nebylo vůbec jasný. No, ty vrstevníci moji, dejme tomu třeba kolem toho 40. roku, nebo plus minus, co jsme spolu třeba vyrůstali, tak koukám, jak teď dohánějí jako to, co jsem... dávno prožil třeba, víš, a najednou úplně jako, jak kdyby objevili prostě smysl života, ale právě jakoby v té hrůze, kterou jsem třeba dávno opustil, ať to pozoruju a tam si říkám, ty brďo, na jednu stranu, nejsiš na to už starý, by se chtělo říct, na druhou stranu to může být taky jako, jestli já jsem na to dřív nebyl ještě příliš mladý, že jsem si to odžil třeba dříve trošku. Každá duše má svůj čas. Krásně řečeno. Pojďme na další dotaz. René se tady ptá a ještě na to navážu takovým doplňkem, která tady psala k tomu Elena. A to je dotaz. Chtěl bych se zeptat pana Jaroslava, díky dobrou otázkou, kterého my jsme Jaroslavové oba, ale předpokládám, že tebe jako hosta. Zda by si mohl poradit, jak se spojit se svojí duší. Oba vás moc zdravím a užívám si vaše vysílání. A tady dotaz ještě od Eleny, jestli by to šlo předefinovat anebo zkonkretizovat tu otázku, případně jak teda rozpoznat, že nejsem spojený se svojí duší, anebo rozpoznat, že jsem. To je moc pěkná otázka, díky za ní. René, a souvisí to s tím naším tématem. Když jsme odpojení od duše, tak nejsme šťastní. Nejsme naplnění. Jo. A to, jak naplnit ty duši, tak na to říká zase esence Véd Bhagavad Gita. V 2. kapitole nám na to Krišna odpovídá a vysvětluje, že příčina veškerých problémů v našem životě je naše znečištěná mysl. No, takže ten proces očištění mysli, zrcadla mysli, nás spojí s naší duší. Potom uvidíme, kdo jsme my, co tady máme dělat, kdo je Bůh. A budeme to vědět v každé vteřině svého života. Pokud je naše mysl znečištěná materiálními touhami, zvyky z minulosti, za ty mnoha životů, tak vždycky budeme odpojení od duše, od toho zájmu duše. Nikdy nebudeme v té přítomnosti, vždycky budeme na kočáru své mysli, která nás bude vláčet vesmírem miliony tužeb z planety na planetu. Dobrá, pojďme dál. Robert se ptá, ahoj, mohl byste prosím doporučit jednu knihu, kde začít, která je napsána tak, aby ji pochopil obyčejný člověk? Děkuju. Já teď úplně cítím tu snahu zjednodušení té cesty, což na jednu stranu je takový, ať to mám co nejkratší, ať to mám co nejrychlejší, ať je to co nejsnažší. Na druhou stranu je to zcela logický, jako rozumím tomu samozřejmě, jako proč si zbytečně komplikovat život, studovat blbosti a nějaký tyhle věci, jako rozumím tomu. Je to velice jednoduché, ale není to jednoduše proveditelné.
Védy celý o sobě jsou 8 milionů veršů, hrozně moc různých cest na různý místa ve vesmíru. A nebo na duchovní úroveň, na úroveň Brahmanu, Brahma Jyoti. Proto Krishna, on to dobře ví, on je Bůh. On zná tu situaci, zvlášť nás v Kaliuze, kdy jsme velice degradováni duchovně i fyzicky a paměť máme krátkou, život krátký a tak dále. Takže to všechno, zbožnost žádná. Jo? Takže všechno to se vytratilo v Kaliuze. No tak proto on před 5000 lety na začátku Kaliugy přednesl Bhagavad Gita. Takovou, jaká je. O které, když Gandhi říká uprostřed ve velkého utrpení, když otevřu Bhagavad Gita, já se začnu usmívat. Tak velkou moc má slovo, který je od Boha. Že Bhagavad Gita nenapsal člověk, ale napsal Bůh a řekl, je to dialog jeho s jeho kamarádem Arjuna. A je to určený pro nás tady. A je to jenom 700 veršů, není to 8 milionů. Takže pokud chce někdo zkrátce dosáhnout toho nejlepšího v životě a vyhnout se všemu nepříznivému jednou provždy, no tak ať vemu Bhagavad Gita vážně. Jakože tady mluví Bůh, pozor, to nenapsal nějaký tady pan Novotný nebo Pepa Novák. To prostě napsal, to přímo mluví Bůh. Takže tam bychom měli zpozornět a poslouchat, co on říká. Ty chceš být šťastný, Arjuno? Proč tady brečíš? Proč nebojuješ? Proč neplníš svůj povinnost? Jseš král, měl bys tady bojovat teď. Arjuna to nechápe ze začátku a Krishna ho provádí a vysvětluje mu vlastně pět témat. Čas, živé bytosti, materiální přírodu, kde je on, činnosti, karmu, všechno mu vysvětluje. Tam, když člověk studuje Bhagavad Gita, tak nemá žádný problém. Tam 700 veršů, není to tolik. Každý den jednu kapitolu, která má třeba 30 veršů, 40, 50. Ale tohle je jak přes kopírák, ale s křesťanama, že jo? Ty řeknu s tou Biblí taky to samý. To taky nebyla napsaná člověkem, ale Bohem přece, tak poslouchej. Já nevím, no, tady 10, byla, máš to byla, všemý, jenom 10. Ano, ale byla taky 300 roku po Kristovi přepsaná, že jo? Korektores přišli a už to upravovali. A navíc i ta původní Bible není napsaná přímo Bohem, ale jeho různými posly, jeho různými apoštoly a tak dále, evangelium a tak dále. Takže je toho značně zkreslené a není tam esence, což je vlastně Bhagavad Gita jasně řečeno. Takže jak je v to, jak, Bible jak to je taková, jak bych to přirovnal, kdybych přirovnával Bibli, protože znám Bibli i Bhagavad Gita, i Korán, tak bych Bibli s Bhagavad Gita, to se vůbec nedá srovnat. To je prostě jako něco jako, jak bych to řekl, něco jako kapesní slovník na začátek, kde je vysvětlený abeceda jenom, duchovní. Jenom, prosím vás, nehřešte, nežijte jako zvířata. Jo? Nezabíjejte se, jo, mějte se v úctě. To jsou úplný základy duchovního života. Když to Bhagavad Gita, to je úplně něco jiného. Tam najdou odpovědi lidé, kteří už jsou připraveni na vyšší úroveň poznání, než jenom, prosím tě, nežij tady jak zvíře. Jo, což bylo před 2000 lety taková situace. Tam žili na poušti lidi, kteří se tam navzájem vraždili, neustále znásilňovali, kradli, loupili, nic tam nebylo. A v téhle atmosféře Ježíš jim chtěl něco předat, takže on jim řekl úplný základy, úplně jakoby 1, 2, 3, dál nechoďte, navíc nemáte. Ale teď je jiný věk a lidé už jsou trošku někde jinde, díky tomu, že už přichází zlatý věk. Období Karla IV. Začal naplno zlatý věk se projevovat. Takže lidé se už se tady inkarnují jiný lidé, jiný duše, než před 2000 lety a ty jsou připraveni na vyšší poznání. Proto Bhagavad Gita je něco úplně jiného než Bible. Už je to rozrozumitelnější. Jo, pamatuju si, když jsem šířil takhle jednoduchým způsobem, to úplně nejjednodušší, protože pro někoho je i to desatero takový jako komplikovaný.
A kamarád začal vyrábět trička, protože se inspiroval právě nějakým příspěvkem někdy jako na Facebooku. Já jsem ho jednu dobu nosil, už ho nemám. A tam byl vlastně jako Buddha, jo, tady na prsou, takhle s tou jakoby dlaní a bylo tam jenom napsáno nebuď kokot. Jo, že pro někoho i to desatero je prostě moc, jo. Tak to je přišlo takový skvělý, úplně jednoduchý sdělení, hele, nebuď kokot. Buddha je super. Jo, desatero je ještě moc, jo. Pojďme začít úplně od toho největšího základu. Stačí nebýt kokot. A teď narazil na důležitou věc, přesně takhle to má naplánovaný Bůh. Jo, proto existuje tolik různých těch cest. Protože každá je pro nějakou sortu těch duší zde. Jo? Potřebuju se ještě zeptat, protože pořád je to věc, kterou vlastně si nedokážu nějak jako představit. A věřím, že to bude provokovat i spoustu jako diváků v rámci jako zamýšlení se nad tím. Když to je dobře. Když zmiňuješ, že to Udíček. Že to napsal Bůh, jak to jako udělal? Jako zhmotnil si ruku a papír a pero a napsal text? Nebo jo, to je prostě, když mi to někdo řekne, tu knihu napsal Bůh, tak já si vždycky představím, jak. Jo, skrze někoho, vnuknutí, skrze nějakého, jasně, s tím nemám problém, ale jako sám? Tak jako, nebo jich zhmotnil jenom prostě už napsanou, rozumíš mi, jo, jestli i na tohle to máš nějaký světlý. Když tě zajímá tady ta technikálie, tak když teď studuješ Bhagavad Gita, četl jsi někdy? Ne. No vidíš, tak to je velká chyba, to musíš dohnat rychle. Dívej, Bhagavad Gita je vlastně rozhovor mezi Sanjayou a Dhritarashtrou. Což Dhritarashtra byl slepý král, takže on nebyl přítomen na té bitvě, ale byl tam jeho rodina, byli tam jeho synové. A Sanjaya byl mystický jeho rádce, který telepaticky viděl, co se děje na Kurukšetře, na tom bitevním poli. A on ten rozhovor tlumočí tomu slepému králi. A Bhagavad Gita jako takovou celou, včetně celé védské literatury, se psal Srila Vyasadeva v Himalajích před 5000 lety na začátku Kali Yugi, právě teď tohoto věku. Protože dřív se védy tradovaly pouze ústně, jo, ten zvuk, ta informace se tradovala ústně, protože lidé dřív si všechno zapamatovali, když to jednou slyšeli. Duchovní mistr něco řekl, a ten člověk si to zapamatoval. Dneska nám někdo řekne něco 10krát, my to furt neslyšíme. To je Kaliuga, to je vlastně naše podmínění, naše situace dnes není vůbec jako z tohohle pohledu příznivá. A proto bylo potřeba sepsat celou védskou literaturu a Šilou Vyásadevou v Himalajích sepsal je de facto Ganesha. Znáš Ganeshu? Ne. Jako něco mi to říká samozřejmě, ale... Ganesha je ten slon, jak to mají ti hinduisti, víš, oni ho mají všude, toho slona, takovýho, to mají rádi v ti obchodníci, on jim dává to požehnání a tak dál. On je syn Šivy. Šiva, víš, kdo je? Už. Jo? Hele, trošku. Já vím ovšem něco, jo, ale říct, jako, že to znám, si netroufnu, jo, takhle. Jo. Tak Šiva je vlastně zastoupení Boha v tomto světě, který tvoří ten de facto z matka příroda je jeho žena. A on s ní dohromady impregnuje materiální přírodu živýma bytostma a tak vlastně vzniká i stvoření. Jo. Že tenhle polobůh Šiva jeho s jedním jeho synů je Ganesha, který sepsal védy. Jo. Podmínka toho, bylo to taky telepaticky, bylo od sebe 400 metrů, a podmínka toho, že to Ganesha se píše pro ty lidi Kali-Yugi, pro nás, bylo, že mu to nadiktuje najednou, že to nepřeruší ten tok. Takže 8 milionů veršů takhle sepsal najednou. Včetně Bhagavad Gita. Mahabharata, která je součástí Bhagavad Gita, je určená pro méně inteligentní lidi Kali-Yugi, vyloženě. Mahabharata je něco jako román o královské dynastii, že to se dobře čte, a
Jedna kapitola v tomto románu je tady ta filozofická Bhagavad Gita. Ale je to jenom jedna kapitola. Zbytek je vlastně, co bylo předtím, kdo byly ty rodiny těch svatých králů, proč došlo k té válce, kdo, že se tam Krišna narodil mezi nima. Jo, jako přímo se narodil v té rodině a byli to jeho přátelé, jeho rodinní příslušníci. A udělal to schválně, protože věděl, že přichází Kali Yuga a lidé potřebují velice v kostce informací o duchovním životě. Proto máme Bhagavad Gita. Rozumím. Dobře, pojďme dál. Hele, takhle vlastně částečně mně to přijde, že si mimo jiné odpověděl i právě na tu otázku z toho začátku, kde já jsem se tak jako trošku jako ošíval, aby jsme jako nerozdělovali. Ale vlastně mi to tak přijde, že tady existuje pravděpodobně jenom jeden typ jako náboženství, ale pro každou část světa je to též popsáno jiným způsobem a jinak buď komplikovaně, nebo do jiné hloubky, jo, že někde to je takový povrchnější, jo. Někde to je víc do hloubky, někde to je takový jako, hele, skoro pro mě, to řekne, pro blbečky úplně, hele, každé, jakože, jo, že přesně tak. To poznání je tak jako rozmělněno podle toho, ano. A bylo na každého akorát, jako. Přesně. A každý si pak vybere, co zrovna potřebuje, zrovna v ten čas v tom životě mít. Proto není potřeba kritizovat buddhismus nebo cokoliv, nic. To všechno je tady, jak má být a každý potřebuje z těch inkarnovaných duší tady na zemi tu cestu nějakým způsobem nějakou dobu jít. Udělat jeden krok, druhý, tímhle způsobem. Mně přijde i zajímavý, že z dlouhodobého hlediska si myslím, že tohle je taky věc, která se dá vypozorovat a patrně, třeba to je jenom můj úhel pohledu, ale myslím, že je to nějakým způsobem globálně pozorovatelný, že tohle se hodně taky mění, že dřív byly nějaký kraje anebo národy, které to měly hodně jako daný až v rámci jako hranic, jo? Že tady prostě máš ty buddhisty, tady máš tohle a tohle by říct, že se taky hodně proměňuje, že můžeš mít i u nás máš spoustu buddhistů, hinduistů, křesťanů, třeba vím, satanistů, kohokoliv. Jo, že se tohle víc jako globalizuje, že se stírají v podstatě ty hranice, ty víry a stává se to vlastně přesně zpátky nějakým tím konceptem, že dřív to bylo pro každou krajinu něco a teď je to pro všechny všechno a vybírej si a postupuj vlastně jako bydle toho. Třeba pocit jenom takový můj. No, to jsou výhody té technologie. Je prostě těch sítí a tak dále. Ty jsi byl asi předpokládám možná někdy v Indii, nebo takhle máš s tím nějaké zkušenosti osobní, nebo tohle? Ano, ano. Ale vysvětli mi to, já jsem teď prosím tě koukal na seriál, který je indický. Já už jsem viděl i pár nějakých jako filmů, jo, ale já bych to potřeboval vysvětlit, protože tam oni kejvají, jak jsi měl, jak jsi kejval tou hlavou. Oni když mluví, tak jako divně takhle vrtějí tou hlavou na tom. Takhle. Přesně tady to. Co to je? To bylo něco, mně to přišlo, to byl film, který byl vážný. Ty to budeš znát samozřejmě, to byl ten případ v tom Bhopalu, že jo, jak tam ta chemička, prostě katastrofa, jako blázen, tak na to byl natočený několika dílný seriál, já jsem to koukal, že o té katastrofy už jsem věděl, už jsem se o to zajímal kdysi, i ty důsledky toho, že jako, hele, o nic nejde, no, tak tam umřelo pár Indů, jako, jo, frajeři, kteří věděli, jako, moc dobře, že to mají na starosti na schle, nezájem, jako by se nic nestalo, takže jako, ty tady nemůžeš přijít na červenou přes přechod, ale zabít jenom na tom místě, jenom v ten daný moment 20 tisíc lidí, žádný problém, jako v pohodě nic se nestane, jako mít. A v tom filmu pochopitelně hráli Indové. A oni, ne každý, ale většina z nich právě takhle vrtěla tou hlavou. Co to je? Jako? Je to všechno komický prostě. Tady říkají všichni vole a Indové jim nerozumí, že? Proč to říkají? To je určitě tak mají tohle, krajiny. Aha. Mě tak přišlo, že třeba my jsme zvyklí třeba přikývávat hlavou, tak oni mají takový, já to neumím napodobit. No. Oni, když ti přitakávají, oni říkají takhle. Oni dají takhle. No. Oni neříkají takhle, ale oni říkají takhle. Jo, takhle je přitakávání. Někdo to má víc. Mají tam trošku jinou řeč těla, je to přece jenom trošku dál. Já jsem tady upozorňoval Verču, říkám, tyjo, podívej, koukej na to schválně, jestli si toho všimneš, jako víš, protože najednou to si všimneš. A určitě si to všimneš. A samozřejmě ne, každý to používá, asi to je v rámci gestikulací, že jo. My taky známe lidi, kteří moc nepoužívají třeba řeč těla, já moc nejsem, že bych máchal nějak rukama nebo takhle, ale některý lidi to třeba dělají hodně, jo? Že hodně sázejí, nebo to mají přirozeně tu řeč těla. Tak tam to bylo taky vidět, že jenom kinklal furt, jako někdo si zakinklal občas. Zajímavý.
Tak děkuju za vysvětlení. Já jsem si myslel, že to něco takového pravděpodobně jako bude, ale jsem rád, že to mám potvrzení. Tak, otázka od misky, předpokládám asi od myšky možná nejspíš, nebo misky, co my víme, nebo miska jako miska, jakože že žena nějaká soutěží krásy. Třeba. Nebo, no, to je taky zajímavý, veď, jakože máme jakouhle soutěž. To vůbec není takový jako egoistický. Proč podle vět někdo nemůže mít děti, i když by chtěl, co říkáte na cestu IVF, někdy ale ani to nevíde, tak mi přijde, že i nad tím úspěchem je Bůh. Já nevím, IVF, jestli to nebude zkrátka umělého oplodnění, mě tak napadá, intravenoz, něco, nevím. Nebo ty víš, co by mělo být IVF, případně, jestli nevíme, tak poprosím, jestli bys to mohla, misko, myško, dovysvětlit, co to je to IVF teda. Ale můžu zatím, nebo můžu se povědat zatím na to, na tu rovinu, jak je to s tou neplodností. Já jenom, pardon, ještě než ti přijám slovo, do toho vstoupím tím, že já jsem si to spojoval s tou zátěží rodovou. Jo, že já jsem si skutečně všim, když jako ty jak to říct, ty nekonstruktivní, opravdu ty až deformační programy v té rodině jsou natolik zakotvený, že tam v úvozovkách není možnost k změně, jak jsem popisoval třeba já, tak jsem si opravdu všiml, že kolikrát ty lidi skutečně nemůžou mít děti dál. Jo, jako by se řeklo, hele a dost, jo, tady jako to řešení nějakou nápravou prostě není, tak opravdu to nepokračuje prostě, zemře to v tom rodu, ten program. Tak jasně, no, tam je rodinná kletba třeba, jo, takže někdo, kdo byl duchovně velice mocný a proklel tu rodinu, tak samozřejmě tam bohužel už to pokolení končí. Jediná možnost je... vysvětlení, je to teda myšleno, je to umělé oplodnění, to IVF teda. Aha. Toto jsou všechno démonické věci, protože ve vesmíru existují démonský a božský zákonitosti. Lidi, kteří mají božskou povahu, tak to nechávají na prozřetelnosti, na Bohu. A to, že nemají třeba rodinu tak přímo jako svůj osud v tomhle životě a netrápí se tím, když to démoni to potřebují všechno, protože mají ten omezený pohled, chtějí užívat hned teď všechno, tak oni tyhle ty technologie se implementují. Že? Takže jsou v rozporu s tím božím řádem a jenom prostě zavádějí větší chaos do společnosti tímhle takzvaným dobrem. Takže ono to je takový páchání dobra, že neznají celý obraz té duše a těch rodových linií, že tam jsou nějaké věci, které z minulých životů tak musí být daný a díky tomu, že se tak dějí, tak je to správně, protože se tím očistí to, co se stalo v minulosti. Kdežto tím, že to snažíme, jdeme proti tomu, tak ten problém tam se trvává, ještě se prohlubuje, ten inkarnační. Mě napadla odpověď sama pro sebe, když koukám vlastně na tu otázku, která je vlastně v tom názvu, jak být jednoduše šťastný. A teď tady chodějí ty otázky, o které jsem sám vlastně jako žádal. Teď mně přijde vlastně přesně to ta odpověď. Jo. Jak člověk pořád potřebuje ty odpovědi, jak je pořád v té mysli, jak pořád chodí další a budou chodit prostě další věci. Že to je paradoxně přesně ukazatel toho, proč člověk třeba šťastný být nemůže. A nebo kdy minimálně dosáhne nějaké jiné roviny vědomí a štěstí, když přestane mít přirozeně nebo nějakou praxí potřebu ty otázky vlastně pořád klást. Já je rozumím, chápu a je správný na ně odpovídat, aby lidi věcem rozuměli, ale současně mi to přijde vlastně přímo jako taková jako odpověď vlastně na to, víš? Jako ta nejzásadnější odpověď na tu otázku, jak být šťastný, tak to už tady padlo, ale zopakujeme ji, protože je Kaliuga. A je to dobré. To znamená tu mysl očistit nejdřív, že pak je mysl klidná. A pokud je mysl klidná, tak teprve potom může přijít nějaký štěstí, který je pro nás hmatatelný. Když je mysl kontaminovaná, ať už tady těma rodovýma zatíženýma rodinnýma a v práci tohle se mi nelíbí a tam ten má na mě tamto. Teď musím řešit tohle a nevím, jak to vyřeším. Tak já se nemůžem koncentrovat na to štěstí, který neustále máme k dispozici.
Takže dát z mysli, očistit mysl je proces, který je nezbytný v duchovním životě. Je to to první. Jenže problém v Kaliuze je, že lidi nechtějí očišťovat mysl, protože to bolí. Bolí to ego, bolí to mysl, jsme líní něco udělat navíc, jo? Jsme připoutáni k něčemu, co jsme zvyklí dělat. Ale to je prostě ten problém lidí Kaliugy. To je de facto prokletí lidí Kaliugy. Že se, i když mají ten způsob, jak tu mysl očistit, tak oni ho nepoužívají. Oni pořád se ptají. A tak to vem a očistit tu mysl. Tady máš mantru. No ale to já nemám čas. A co je, když je to jinak? A pořád nějaký proč a kdyby a co kdyby a jak kdyby. Duchovní člověk je velice jednoduchý. Tady říká něco Bůh, něco tady doporučuje. No tak to vemu a přijmu to. Jenom to prostě přijmu. A to je problém. To je pro kontaminovanou mysl, která je znečištěná, na rovinu vším tím, co do nás perou média, mass média a co se děje kolem v Kaliuze, tak díky tomu to nemůžeme přijmout. Ta mysl je hrozně moc kontaminovaná. Proto třeba přijde v určitý okamžik, ještě to dopovím, jak to třeba funguje, ta milost Boží. Člověk, který skutečně má nějaký duchovní kredit, neví, co má dělat v životě, ale je neustále v těch svých kolejích, který má se jenom tu situaci zhoršuje a nemá sám sílu z nich vystoupit, tak v tom okamžiku přichází vyšší prozřetelnost v podobě nějaký nehody, nějaký nemoci, nějakého úrazu, něco, co to člověka zastaví, a očistí ho to. Vždycky po nemoci, po úrazu je člověk očištěný. A v tom okamžiku, těsně potom, kdy se zotavovává, že ve fázi toho zotavení se, tak je schopen přijímat tyto vyšší pravdy. Pokud to neudělá, zase se vrátí do svých starých kolejí, tak se nic neděje. Rodí se tady život za životem dál a dál. Takže ty takzvané nehody, neštěstí a utrpení, které my třeba máme někdy Bohu za zlý, tak jsou pro nás vlastně dobrý. Protože nás nutí se zastavit a přemýšlet hlouběji. To je zajímavé, jak lidi mývají deja vu, víš, tak ví to, jako jestli vzpomeneš na to, že už to jednou prožil, tak já jsem teď měl opak deja vu, já jsem teď zažil něco, co bude. Takže deja neví. Deja neví. Ale deja ví, že tohle jednou na tenhle moment budu jako vzpomínat, že to byl ten moment, kdy jako jsem nějak ještě jako uvažoval. Zajímavý. Jako. Promiň, ale nemá to nic souvislého s tím, co jsi asi zmiňoval pravděpodobně. To jsem úplně teď nevnímal chvilinku. Za to jsem mysl trošku odběhne občas. To je v pohodě. Tak hezky si odplula někam. Jo. Bea tady podotýká, že jsme neodpověděli, jak se spojit s dušou, tak aby jsme ukončili vnútorné smutky. A ještě doplně, proč jste povídali, že odpojeně itfuse, asi od duše, je smutek. To teda asi není OK, jak se s tím vypořádat. No já myslím, že jsem na to odpověděl. Je to ten proces toho očištění té duše. Tím duchovním procesem. Takže znovu, ta duše, my jsme ve smutku, nebo máme deprese, protože v našem podvědomí, v naší mysli, jsou věci z minulosti, které nám brání být šťastný v momentálním okamžiku. A to znamená, že jsme odpojení od nás samotných, od naší duše. Takže čištění mysli je odpověď. A co je tím kartáčem mysli v Kaliuze, tím nejlepším, je proces zpívání Mahamantry. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari, Hari Rama, Hari Rama. Rámo, rámo, hari, hari. To je mantra pro Kaliugu. Takže to je úplně to nejmíň, úplně to největší esence zhuštěná z celých vét. To je tady ta mantra jedna. Jenom tady to zpívat. Nemusíte nic ani studovat. Nemáte na to čas dobrý. To mi přece zpívejte. Nemůže pomoct taková hovadina, takhle jednoduchá. Víš, jak jsou úplně tak. Nemůže, máš pravdu. To by ne.
Takže když si to takhle mysl řekne, tak je to tak. Jo, rozumíš. Takže není to o tom, že člověk někomu něco vnucuje, ty musíš být jako Hare Krishna nebo něco takového. Ta mantra není z Indie. Ta mantra je z duchovní úrovně a čistí duši. Jestli to chceš, použij to. Jestli ne, tak zkus něco jiného, hodně štěstí. Já jsem si všiml, to bylo taky zvláštní jako dítě. Jsem spontánně cvičil alikvotní zpívání, aniž bych věděl, že něco takového existuje. Víš, takový, jako, že vydáváš zvuky, hraješ si se svým hlasem a opravdu mě fascinovalo, co jsem prožíval, když opravdu člověk prostě se dostal do takového, dneska to neumím. Ale úplně jsem se na to vzpomněl, když jsem pak poslouchal takový ty mongolský kapely, jak oni to tam mají. Říkám, ty, to je něco. A úplně najednou jsem si to zkusil i sám, jestli to umím, a najednou jsem si to úplně připomněl, jak jsem to ale vydržel dělat třeba desítky minut, nebo mě to pravděpodobně uvádělo do nějakého tranzu jako dítě, jsem prostě ležel a jenom jsem prostě takhle si hrál jakoby s tím hlasem a přesně jsem to držel a tohle. Kde se to v nás bere? Pravděpodobně mě to nikdo neučil jako dítě v naší ateistické. Z minulého života jedna z tvých inkarnací vyvstala během dětství jako mnoho dalších během té doby, co jsi vyrůstal. A tady jasně vidíš, jak zvuk dokáže ovlivňovat naše vědomí. Takže tenhle zvuk není obyčejný materiální. Maha mantra je zvuk duchovního světa. To znamená, ta vibrace se přenáší do nás. A ona očišťuje všechno, co v nás nemá být, aby jsme byli šťastní. No. Takže jenom stačí pustit tu maha mantru do našeho vědomí. Poslouchat. Možná mi to připomnělo něco tak nádherného, jako z té minulosti, že jsem to potom chtěl prozkoumat hlouběji, jak jsem skočil do těch drog, možná, víš, jako, wow, tyjo, to byl dobrý úvod. To je taková zkratka, ty drogy, že tě to vlastně velice rychle hodí do toho podobného stavu, ale vemu si za to velkou daň. Ano, to je zkratka do pekla rovnou, když to chcete přesně jako projít tak rychle, začněte s fetem, docela dobrý způsob, ale ne úplně každý to ustojí, takže bacha na to. Tak, taková jednoduchá otázka. Proč Bůh dopustí toto téma? Období temné plné období, plné utrpení? Protože my ho chceme. Tady jsem nechal záměrně pauzičku. No on to nechce. My to chceme. Další dotaz. Neví Jarda Judas, jak byla zničena Tartárie? Máš o tom postupně, nějaký informace? Postupně vlivem Kali-jugy. Dřív na začátku Kali-jugy byla celý území Bharata Varsha, co se jmenovala dřív země, podle krále Bharaty, který manažeroval celý svět nám známý a ještě který ani není nám známý zatím. Tam za Antarktidou a dál. A tenhle ta Bharata Varsha se od nějakých 5000 let zpátky začala drobit na menší a menší království a části. A drobí se to dnes. Nedávno jsme byli Československo, takže už jsme Československo, třeba budeme za chvilku Česko-Morava-Slovensko. Takže Kaliuga znamená, že se všechno separuje a dělí vzájemně. Jo? Duchovní život znamená, že se věci spojují, nebo duchovní věk. A materiální věk, kdy vládnou démoni, tak oni potřebují rozdělit a panovat. Takže to je obecně, jo, jak detailně, proč, kdo zrovna tam vládl a proč tohle udělal, nemá smysl vůbec komentovat. Jak ty vnímáš vůbec, když jsi zmínil ten termín Česko, že už jako všeobecně nejsme vnímáni třeba jako Čechy, ale Česko. Já jsem to dokonce, když jsem si uvědomil pro mě, že to je fakt špatně, tak jsem viděl na nějakém stadionu fotbalovém, kde se tohle skandovalo jako nároďák, tak se nefandilo Čechy, ale Česko, Česko. A já úplně, co to? Myslíš, že to má nějaký význam, nebo je to jenom blbost, že se na to zvyklej, tak mi to přijde takový jako za mě, jako, mně se to prostě nelíbí. Já si myslím, že to je víc než jenom, že se tady změnilo jako, že by to bylo pro ostatní lépe a tak, jak se nám to jako vysvětlo. Já tam, anebo říkám, možná to je pro mě jenom nezvyk, proto se mi to nelíbí. Ty tam vnímáš něco? No určitě to manipulativní, že to rozdělení samozřejmě Československa nebylo v pořádku, že to ne, lidi si to neodsouhlasili, mělo být proto referendum, žádný nebylo. A teďka z toho udělali Čechia nebo Česko, už ani ne republika. Že to je jenom nějaká část nějakého území Evropy, kde lidi prostě chodí do práce
a všechno, co vydělají, tak utratí za jídlo a za to, aby mohli zaplatit nájem. To úplně není v pořádku. Ale furt jsme na tom líp, protože mě napadlo, že k tomu Slovensku je to slam blíž. Já když to budu takhle upravovat, za chvíli může být fakt jenom slam. Doslova jako i to, co to vlastně jako znamená, jo? Že to je nějaká část nějakého území, kde jsou v podstatě jenom jako vyčlenění nějaký skupiny obyvatel, který jsou jako méně cený nebo takhle, což si myslím, že všeobecně tak nějak tak jako nenápadně se nám tady trošku začíná projevovat, samozřejmě i u nás, ale změnit Česko na slam bude ještě chvilku trvat, no, ale třeba bude nějaký výraz z angličtiny, který tomu bude jako blíž daleko. Možná na islam. Ale to nevadí, to je všecko v pořádku. Protože to mají zase blíž Němčouři, si myslím, a Frantíci. Ten systém tlačí, jestli si všímáš, na ty lidi, aby nežili v pohodě, aby nežili jako všechno se děje automaticky a všechno máme jako dřív. Protože ty lidi, to je dobře, protože ve skutečnosti se lidi začínají víc ptát na to, kdo jsou a co je smysl života. Když se lidi mají dobře, tak se neptají. Ale mně to přišlo fakt jako symbolicky. Já jsem na to právě koukal na YouTube nedávno a já jsem na fotbal chodil jako dítě. Samozřejmě chápu, jak fungují egregory a tyhle věci, ale prostě říkám, že bych si rád zažil prostě jako tu atmosféru zase nějakého velkého jakoby utkání, víš, nebo takhle, aniž bych na sport už nějak extra jako koukal, nebo na fotbal jako takový, ale prostě nějak jako možná takový to deja vu, víš, taková ta nostalgie, si jako zaspomínat něco, si zase připomenout třeba z dětství, jak na to třeba navázat, nebo terapeuticky to vzít, to je úplně jedno. Já ani nevím, proč se obhajuju, že bych prostě chtěl jít na fotbal, ale mám nějakou potřebu někdy občas to jako vysvětlit, když mě někdo ukamenuje, co se tam děje hroznýho. Tak si říkám, že to, že tohle je hezký odraz toho opravdu, jak to kolektivní vědomí toho národa v tomhle případě vlastně jakoby přijímá ty věci, který si tamhle vymyslí nějaký imbecil prostě od stolu, v lepším případě v nevědomosti, v horším případě jako cíleně, že jako pojďme je tady degradovat ještě o fous jako níž, jo, a lidi tady prostě jděte s kým do háje, strčte si tohle, prostě nezajímá, pro mě je to takhle, a najednou vidíš celý stadion, trarara, trarara, aha, kam, aha. Tak tady už se to přijalo, jo? Tady už s tím není problém. Jako. I vzhledem k tomu, že často u těch fans, dejme tomu takových těch ostřejších, takových těch, v těch kotlích a takhle, tak jsem měl za to, že to jsou velice často takový duši, kteří jsou hodně jako rebelský nebo takhle, kteří jako si nenechají úplně jako diktovat. A třeba jsem se mýlil, no? Třeba to je obráceně. No? Třeba to je naopak jako odraz toho, že mají sklony k nějaký jako stádovitosti třeba, proto jim dělá dobře to, že je nás mnoho, můžeme tam obsat všichni najednou. Zvláštní. No tam je frustrace z toho jejich života, tak tam jdou a křiče, to je jasné. Tak aspoň mají to gerent. To nějak, musíš tu energii nespokojenosti nějak ventilovat, jinak se zblázníš. Jasný. Proto existují ty sporty ve skutečnosti. Proto jsou ty stadiony tak velký, že jo? A proto ten největší proto je u nás. Tak natřískaný. Proto se to lidi vždycky jako uvolní se, vyřvou se, spláchnou to pivem a zase jdou do toho tady systému. Tady je to připravený, hele, ten Strahovský. Proto máme ten největší stadion tady. Tak jo, mě by ještě takhle k závěru, protože zatím tady žádný další dotaz není, zajímalo. Ty jsi tak jako jen tak naťuknul a já se na to hned zeptám. Prosím tě, co je za Antarktidou? to není jako, že... Další světy? Další moře a další ostrovy. A tam oni vědí o tom, že my jsme tady, nebo to mají taky za Antarktidou? Že tam taky nic nemají? Ty, co jsou tam? Co to tam mají, co tam mají? Nebo kdo tam vůbec je? Jako taky lidi třeba? Jo. A oni třeba z jejich úhlu pohledu jako si myslí, že za Antarktidou z té druhé strany taky jako nic není? Že o nás třeba vůbec nevědějí? Nebo vědějí a mají takový to, hele, tam nechoďte, tam jsou pitomci. No, spíš to druhý. Jedou spíš pořád tohle. Spíš a nebo naopak, hele, když se budeš jako fakt hodně snažit, můžeš tam. Tam už je to jako trochu dál. Jestli tě tam pustí. Některé ostrovy jsou přístupné, ale některé v Kaliuze ne. Že to už jsou jako vyšší světy, tam už žijou polobozy, takže tam už jako to je jiná dimenze i a tam nemáme přístup. V dřívějších dobách, ano, protože jsme s nimi byli na jedné rovině, frekvenční, vědomím,
A dneska ne, protože by jsme si nerozuměli. Když se my, jsme pro ně, na... my jsme pro ně jako něco, jako když se dívá člověk na krysy v laboratoři. Tady se to hýbe, tady to žere, tady to prostě se rozmnožuje. Žádný smysl. Žádný. Vzpomněl jsem si na tu pohádku, myslím, že to je Hruda a Koumák nebo něco takového. Ty dvě myši laboratorní každý den chtěli ovládnout svět. To jsme my. Kvíty, když to se z toho Matrixu. A řekl si, že už v té laboratoři žít nebudou. Rudla a Koumák. Nebo Ruda, nebo co takového. Fakt si na to vzpomněl, myslím, že to diváci, kteří budou třeba znát, taky dvě bílý laboratorní myšky. Mě tady měl nějakou obrovskou hlavu a on se ho ptal, co budeme dělat, myslím, dneska přes den, a on, co každý den. Pokusíme se ovládnout svět. No. Ano, a to je ta touha, proč jsme se tady vlastně narodili, takže je velice moudrá pohádka. Chcem to tady ovládat. Vlastnit někoho, něco, pořád. Pak, když se to nedaří, tak jsme sfrustrovaní. Když jsem si tady krásně zabanoval jednoho diváka, takhle jako na závěr hezky. Víš, že to už nebudu mít možnost, když nebudu mít i živý vysílání. Prej jsme a proč se nebudeš mít? Ale prej jsme s Šašci Velem Sračkem, máme si jít odházet sníh před barák. Já půjdu teda hned po vysílání. Děkuji, že jsi mi to řekl, jinak to, mě to nenapadlo. A se já už mám, odházeno. Aj, tak to si předběh trošku. Tak jsem Šašek asi jenom já. Já jsem předběh dneska domů. Podívat, prosím tě, do mapy. Ale díky, jsme Šašci, v pohodě. No problém. Ale trvalo mi spoustu let jako se šaškovatět a jsem za to fakt rád. Jako nebylo to snadné, ale naštěstí se povedlo. No. Tak jo, já myslím, že je super. Já ti moc děkuju za nějaký zase společný vysílání. Jenom abych ti odpověděl. Má to spoustu nějakých takových, jako no řekl bych, že převažují značné výhody oproti třeba nevýhodám mít to předtočený třeba takhle s hostem nebo tady to, než vysílat živě. Mm. Je to jednodušší a tak dále a tak dále. Já na to budu točit, kdyby to zajímalo i diváky samozřejmě, já na to budu točit vysloveně video, kde to budu jakoby vysvětlovat, proč jsem se rozhodl takhle. Dlouhou dobu jsem o tom přemýšlel a ty výhody opravdu značně jako převažují. Takže bude to předtáčený a bude to mít i svý výhody. No. Jediný, o co přijdem, tak bohužel o ty interakce. Na druhou stranu přesně taky přijdem o ty imbecely, co jsem takhle píšou úplný hovadiny. Pak nevím vůbec, proč to poslouchají, ale to už je asi dalšího věc. Každý je. Třeba tak jo, na tom něco je, co říká, nevím. Jasně, že jo. Jako to by jsme byli fakt šaškové. Jako opravdu v tom pejorativním slova smyslu, kdyby jsme si tohle neprověřovali, pochopitelně. Že? To normální člověk dělá, že si říká, hele, třeba nám fakt hráblo. To je v pohodě. Zvláště je, že to na té druhé straně se to neřekne nikdo. Tam jsou ty, co to všechno přesně vědí přece. Tak jo, hele, já ti moc děkuju, ať se ti daří a poprosím tě na závěr, kdyby si chtěl třeba pozvat na nějakou akci nebo na nějaký webový stránky, jestli máš, nebo něco podobného, nějaký sociální sítě, jestli to je pro tebe třeba nějak důležitý, nebo svůj YouTube kanál jsem viděl, že máš, tak jestli chci pozvat třeba tam, co tě napadne. No já tam mám jenom nějaký video, jsem tam natočil, ale co mám stránky, tak svatováclavskelegie.cz, takže tam píšu články poměrně často a je to taková koncepce duchovní renesance Československa. Takže koho zajímají tyto věci, tak může studovat, může mi napsat. Díky. Cokoliv. My se určitě ještě domluvíme zase na nějakém pokračování, jestli budeš pro. Moc díky, měj se krásně, ahoj. Ahoj, čau. Tak jo, to bylo dnešní vysílání. Jak jsem zmiňoval takhle v závěru, v nejbližší době pravděpodobně udělám ještě jedno, to bude teda prozatím poslední vysílání živě. Nebude to tak, že už nebudu vysílat živě, občas udělám nějaký livestream, pochopitelně právě takhle s nějakýma otázkama na vás, ale všeobecně a většinově vysílání s hostama budu natáčet já takhle v 11. hodinu dopoledne, ale zveřejňovat se bude až potom po nějaké době ve večerních hodinách. Je k tomu spoustu důvodů, všechno vysvětlím, proto to bude i livestream, tak kdybyste na to měli konkrétně nějaké dotazy, tak si je můžete připravit a zúčastnit se livestream a zeptat se na to všechno, pochopitelně vysvětlím. Jak jsem zmínil, má to výhody, má to nevýhody, ale ty výhody značně převyšují ty nevýhody. Věřím, že to bude vlastně jako smysluplné a dobré pro všechny zúčastněné, nejenom pro mě, ale i pro vás, pro diváky, že to bude vlastně lepší.
tak uvidíte sami, pobavíme se o tom a jsem zvědavý, snad na to budou příznivé reakce, že to oceníte taky, že to bude dávat prostě smysl. I to jde víc jako s logikou, dělám zatím spoustu věcí, které nebo dlouho, které jdou nějak částečně vlastně jako proti logice a je to krok, o který jsem přemýšlel už skutečně fakt dlouhou dobu, tak minimálně to můžeme vyzkoušet a když by to třeba nefungovalo, nebo mě to štvalo, nebo nějak vám to extrémně vadilo, tak by se to změnilo, ale myslím, že to bude úplně v pohodě. Pokud byste chtěli, máte možnost mě třeba podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem, já vám za to moc krát děkuju, momentálně bych rád pořídil mikrofon odpovídající kvality, protože tento je sice dostatečný, nicméně už asi taky 7 let starý a potřeboval by trošku upgradeík a upgrade bude potřebovat pravděpodobně kamera, která tady úplně nespolupracuje s tím novým počítačem, takže uvidíme, přemýšlím upgrade tímto směrem. To jenom byste měli třeba představu, kam směřují příspěvky od vás a moc krát vám za ně pochopitelně děkuju, moc mi pomáháte, že to nemusím v plné míře často platit třeba úplně ze svého, ale že se i připojíte tímto způsobem. Jinak tím můžete podpořit i, že se můžete stát členy YouTube kanálu, již právě velice brzy budete mít mimo jiné výhodu, že právě ty videa předtočený uvidíte dřív, pokud budete členi. Stejně tak, pokud budete na Hero Hero, kde máte i všechny videa již brzy právě o několik dní dřív a navíc bez reklam. Současně máte možnost se zúčastnit pár akcí, které teď mám aktuálně. Nejnovější jsou už skutečně jenom poslední místa, takže kdyby takhle jako ještě na poslední chvíli někdo chtěl, tak transformační pobyt v Beskydech se mnou a s Jirkou Ledvinkou. Takže možnost máte, odkaz máte přímo pod videem, anebo se můžete podívat na webové stránky cestovní kanceláře Duhový koník. Tam najdete i nadcházející akci na další měsíc a to je transformační seminář se mnou a s Andreou Svobodovou. A nebo můžete už takhle v předstihu se hlásit na akci a to je transformační dovolená na Krétě od 4. do 11. 5. se mnou a s Jirkou Ledvinkou. Pokud budete členi Hero Hero, tak těm všem výhodám, který už jsem zmínil navíc, jednoho člověka každý měsíc vyberu a bude mít tu akci, která je momentálně aktuální pro tu nadcházející dobu zcela zdarma, včetně dopravy, programu a to se týká i těch zahraničních pobytů, takže to bude mít včetně letenek, včetně ubytování, včetně all inclusive servisu, včetně programu, všechno. Myslím, že fajn nabídka pro vás. Tak... pobavíme se o tom brzo. Živáky jsou nenahraditelné v něčem, jo, já je nebudu vyřazovat, jak jsem zmiňoval úplně, třeba otázky vaše a nějaký live streamy budou, ale bude jich méně. Nebude to tak, že každý vysílání, jak jsem to měl až do posledních vesměs z 95-9%, když jsem nevysílal někde venku mimo signál, tak prostě byly živě, no. Uvidíme. Takže tak. Já vám moc děkuju za vaši podporu, za vaši pozornost. Nezapomeňte dát odběr tomuhle kanálu. Poslední dobou jsem si všiml, že skutečně jsme, nebo já určitě na nějakým pravděpodobně takzvaně shadow banu, to znamená, že YouTube nedoporučuje moje videa dále, protože to rapidně klesá, vlastně jako by ta sledovanost. Mám to tam napsaný, že to je právě z důvodu toho, že videa nejsou doporučována dalším uživatelům, což si myslím, že je úspěch. Myslím, že na sebe můžeme být společně s diváky vlastně jakoby pyšní, že jsme se dostali do téhle pozice dlouhodobě, jsme se tam vlastně jako směřovali a je to, já to vnímám jako takový uznání za práci, kterou třeba tady dělám, nebo za koníčku, kterýmu se vlastně jakoby věnuju. Asi podobně jako, když člověk dostane třeba ten bludný balvan, si myslím, že je poměrně dobrý ocenění. Tak něco podobného si myslím, že máme teď my a nejenom já samozřejmě. Tak jo, ať se vám daří, mějte se krásně a brzy u dalšího vysílání na viděnou.